Bantere? Ano, pane. Bantere, půjdu si raději sednout do našeho kupé. Správné rozhodnutí, pane. Tady na chodbičce není hnutí. Nevím, proč jsou ve Španělsku vlaky vždycky tak nabité. Kam všichni ti lidé pořád jezdí? Myslel jsem, že si pohodlně zajdu do jídelního vozu, ale budu to muset odložit. Leda, že byste... Samozřejmě, pane, donesu vám, co si poručíte. Skvělý nápad. Vezměte třeba porci kuřete, předtím trochu polévky, nějaký drink, pochopitelně, a na závěr puding. Odpuste, pane, já jsem na vás šlápl. Vy odpustíte, to je moje vina. Sedíte přesně před dveřmi našeho kupé, pane. Nevěděl jsem, omlouvám se. To je v pořádku, Bantere, můžete jít, mám už hlad. Budu zpátky, jak to jen bude možné, milorde. No, odpustte, překážím vám. Hned ten kufr posunu. Stačí jen kousek, pane, tak, aby se dali otevřít dveře. Musí to být ovšem hrozně nepohodlné sedět na kufru, zejména pokud jedete daleko. Jedu až do Paříže a pak přestupuji na vlak do Londýna. Přiběhl jsem na poslední chvíli a nebylo už volné jediné lůžko. Pokud se neurazíte, dovolil bych si vám nabídnout místo ve svém kupé. To nepřichází v úvahu, pane. Nedovolil bych si rušit vaše soukromí. Ne, tady opravdu zůstat nemůžete. Navíc vypadáte velmi unaveně, dokonce rozrušeně. To nic není. Mám za sebou jednu nepříjemnou příhodu. Kdybych se nebál silných slov, řekl bych snad šok. Pojďte. Máme sice hodně zavazadel, ale místo pro vás... Jste velmi laskav, pane. Jakmile se Bantr vrátí, uloží váš kufr. Vstupte, prosím, a posaďte se. Děkuji, jste neobyčejně laskav, velmi jste mi pomohl. Zažil jsem věci, ze kterých se jen těžko zpamatovávám. Ale promiňte, prosím, jmenuji se Langley, profesor Langley. Velice mě těší, pane. Já jsem Vimsy. Petr Vimsy. Lord Petr Vimsy? Ano. Ale nepsali o vás před časem v londýnských novinách? Ano, už několikrát. Mám pocit, že v souvislosti s jakýmsi vyšetřováním. Nepochybně. Zajímám se tak trochu o záhady. A váš obor, pane profesore? Jsem etnograf. Připravuju knihu o baskickém folkloru. Vracím se právě z jedné maličké vesnice v Pyrenejích. Nebyl jsem tam poprvé. Je to takový málem bohem zapomenutý kraj. Lidé si tam uchovali čistý a původní dialekt. Je to skoro raj. Nesu vaši večeři, pane. Výborně, Bantere. Rozdělte ji na dvě porce. Nejsem si jist, milorde, zda to půjde. Vy to jistě zvládnete. Pane profesore, soudím by dobře, jídlem nepohrdnete. Popravdě řečeno, jedl jsem naposled někdy před dvěma dny. V tom případě vezměte si celé toto menu. A vy, Bantere, buďte tak laskav a dojděte ještě jednou do jídelního vozu. Jak si přejete, pane. Jsem vám vděčen, to jídlo bylo skvělé. Vypadal jste opravdu zle. Promiňte, z toho šoku, který jsem zažil, se nemohu zpamatovat. Někdy člověku pomůže, když se svěří. Oh, strašně nerad bych vás obtěžoval. Jsem pro vás cizí člověk. Už dávno jsem pochopil, že když se chceme z něčeho vypovídat, nejlépe se hodí cizí lidé. Víte, já vlastně před něčím prchám. Před něčím, co neumím pochopit. Miluji záhady. Setkal jsem se tam s něčím, co před časem hluboce zasahovalo mé srdce. Milorde, váš oběd. Omlouvám se, že je trochu skromnější, ale zájem o potraviny ze zdejší kuchyně je přes jejich nevalnou kvalitu velký. Děkuji vám. A posaďte se. Tedy, jestli to panu profesorovi nebude vadit. Ta věc je... velmi, velmi delikátní. Bantere, prosím vás, jděte si něco sníst do jídelního vozu. Jistě, milorde, děkuji. Ovšem, bude-li co? Nuže? Doufám, že se neurazil. Někdy musíme být v zájmu dobré věci i nezdvořilí. Takže? Krátce potom, co jsem přijel do té malé vesničky, ubytoval jsem se v pokoji nad místní hospodou. Nevím, co byste chtěl poznat, seňore. Všechno, co je zajímavé, netypické. Tamhle ten dům, seňore. Ten nahoře? A co je na tom domě tak zajímavého? Bydlí tam americký doktor.
S ženou, kterou posedl zlý duch. Zlý duch? A jak se to projevuje? Kdo se ptal v pátek, byl v sobotu na prkně. Dáte si večeři, seňore? Ano, už mám hlad. Mám skvělé víno, seňore. Bude vám chutnat. Už se na něj těším. To je má dcera, seňore. Bude vás obsluhovat. Dobrý den, pane. Těší mě. Prosím, pane, vezměte si sám, podle libosti. To bude Marta. Půjdu jí otevřít. Marta slouží u toho Američana. Jen pojď dál, Marto. Buďte zdraví. Balíček máš připravený. Odpoledne ho přinesli z města. Díky, hned poběžím. Jen si sedněte a dejte si trochu vína. Venku je hrozně. No, neodmítnu. Tak jak je u vás? Pan doktor je zdrav? Je v pořádku. A jeho žena? Jako vždycky touhle dobou. Dušičky se blíží. To je neštěstí pro chudáka pána. Ale on je tak božsky trpělivý. Zlatý člověk. Je to hodný člověk a dobrý doktor. Ale na takové zlo medicína nestačí. Vy tam nemáte strach, Marto? Na mě zlo nemůže. Nejsem hezká, nejsem chytrá, jsem chudá a nikdo mi nemá co závidět. A taky mám svatý ostatek. Tak vy sloužíte v tom domě? Senor není zdejší, co? Ale je to náš host. Je to vědec, jako ten váš Američan. Jak se jmenuje váš pán? Proč to chcete vědět? No prostě to chce vědět, Marto. Potká tady v horách Američana, tak se o něj zajímá, ne? Jmenuje se Vezerol. Vezerol? To jméno znám. Ale to by musela být strašná náhoda. Určitě to není Standish Vezerol. To nevím. Je tu pro něj ten balíček z lékárny. Na tom bude celé jméno. Tady. Vážený pan. Standish Vezerol. Bože. V té chvíli jsem alespoň předpokládal, že je to muž, kterého znám, Lorde Vimsi. Jeho ženu Alici. Když jsem ji viděl naposledy, byla krásná a zdraví by mohla přímo rozdávat. To začíná vypadat zajímavě. Pátral jste dál? Jistě, protože jsem si nebyl ještě úplně jistý. Řekněte mi, prosím. Řekněte mi něco o té paní. Ne. Popište mi ji. Musím vědět, jestli je to ta žena, kterou jsem znal. Byla vysoká, měla zlaté vlasy, oči měla modré jako pana Maria. Je to ona? Nesmím o ní mluvit. Pán to zakázal. Viděla jsem ji jednou. Tak krásnou, jak ji popisujete. Ticho. Všichni jsme v rukou božích. Musím jít. Počkejte. Já napíšu vašemu pánovi několik řádků. Kdysi jsme se pravděpodobně znali. Rád bych ho navštívil. Do jeho domu byste neměl chodit, seňore. Může navštívit on mě. Víte, Lorde Vimsi, v době, kdy jsem Alici znal, cítil jsem k ní vřelou náklonost. Chcete tím říct, že jste ji miloval? Ano, snad. Víte, jsem čestný muž a ona byla vdaná. Jistě. Ale už tehdy jsem se domníval, že v jejich vztahu není něco v pořádku. Určitě mu to psaní odevzdáte. S radostí. Jakou víru máte, seňore? Cože? Marta chce vědět, jestli věříte v jediného boha všemohoucího. Ach, tak jistě. Ano, jsem katolík. Předám to pánovi. S Bohem. Neuvěřitelné. Vezerol. Tady. Jaký je ten doktor? My ho tu skoro neviděli. Byl skvělý chirurg, měl spoustu úspěchů. Nechápu, proč žije tady. A ona? Víte, Lorde Vimsi, bývala krásná, okouzlující a přitom strašně smutná a roztržitá.
Když jsem s ní byl sám, tedy myslím bez jejího manžela, pořád se rozhlížela. Měla strach? Ano. Říkala, že mu vděčí za život, ale myslím, že ji ubližoval. Přivezl si ji domů od někud ze západní části státu. Našel ji někde ve slamu. Jako dítě žila sama, živila se odpadky a trpěla nějakou poruchou. Vyléčil ji, zaplatil studium a nakonec si ji vzal. I když jeho bohatí rodiče byli proti. Příběh jako z pohádky. Nebo od G.B. Shaw. Nechoďte do toho domu, seňore. Proč ne? V tuhle roční dobu se tam neodváží nikdo. Kromě Tomase, a to je blázen. A Marta? Marta tam žije celý rok a ona je... Ona musí být svatá, když to vydrží. Když jsem paní Vezerlovou znal, neměl jsem pocit, že by se jí někdo musel bát. No spíš naopak. Slibte mi, že neřeknete tatínkovi, co vám prozradím. Samozřejmě, neřeknu. Přivedl ji sem před 3 lety a vypadala přesně tak, jak jste ji popisoval. Byla krásná a pořád se smála. Neuměla ani španělsky, ani baskicky. Nikdo jí nerozuměl. A co se změnilo? V předvečer dušiček se něco stalo. Slyšeli jsme hrozné výkřiky. Křičela, ale nebylo jí rozumět. Postupně se pak z ní stalo to, čím je teď. A smykní jen Marta a ta nic neřekne. Ale lidi, kteří šli okolo a zahlédli ji přes okno, říkají, že už to není ani člověk. Zbláznila se? Před 2 lety na Velikonoce. Nejde, tatínek? Nikdo nejde. Svítilo slunce a vítr vál z údolí. Celý den zvonily zvony. A v noci někdo zaklepal. Byla to ona. Tatínek ji otevřel. Stála tam jako Panna Maria. Byla bledá jako obraz v našem kostele. Mluvila, ale my jsme jí nerozuměli. Pak začala plakat, lomila rukama, ukazovala na cestu do údolí. Zřejmě chtěla pryč. Předpokládám, že se něčeho bála. Snad. Tatínek jí osedlal mulu. Sedla si na ni, ale v tom se objevil ten americký doktor. Celý splavený. Sotva popadal dech. Začala ječet hrůzou. Řekl nám, že je posedlá ďáblem. Řekl, že mocné kouzlo Velikonoc zahnalo moc pekelnou a proto se pokusila utéct. Ale až skončí svaté období, zlá moc ji zase chytí do svých spárů. Prostě ji nemůže nechat odejít. Báli jsme se pak dotknout všeho, na co sáhla. Pan farář přinesl svěcenou vodu a postříkal mulu. Ale ona už byla taky posedlá. A kopla mého otce tak, že pak měsíc kulhal. Co bylo s Alicí? Američan si ji odvedl. A my jsme ji pak už neviděli. Jenom Marta. Ta zlá moc prý během roku sílí a zase slábne. Nejlepší to bývá na Velikonoce. Nejhorší o dušičkách. Nechoďte tam, seňore. Bylo mi jasné, že Alice znovu trpí svou původní poruchou. Opravdu ji současná věda nebyla schopná poskytnout žádnou pomoc? Nebo odešli s Vezerolem daleko od civilizace, aby jim věda prostě pomoc poskytnout nemohla? Tuhle otázku jsem si kladl snad 1000krát. Marta mi brzy donesla pozvání. Doktor mi psal něco, jako že ho bude těšit, když ho navštívím v jeho smutném exilu. Ale Alici, že sotva poznám, nebo tě postihlo neštěstí. Měl jsem přijít kolem 7:30 večer. Zval vás na večeři? Mm-hmm. Abyste měl přijídle čas se v jeho domě pořádně rozkoukat. A prohlédnout si Alici. Domníváte se, že Vezerolo vyšlo o to, abyste viděl Alici ve stavu, v jakém se nacházela? No ano. No musel počítat s tím, že se jako etnograf, zabývající se místním obyvatelstvem, jednou v té vesničce objevím. On na vás vlastně čekal. Vypadá to tak. A bylo to pro mě obzvlášť těžké především proto, že jsem ji před časem miloval. Ano...
Ano, dokážu přiznat, že jsem ji miloval a že můj vztah k ní neochladl ani po tak dlouhé době. Myslím, že mě váš případ začíná zajímat profesionálně. A Marta mě uvedla do nepříliš osvětlené jídelny. Chabé světlo tu vrhal jen krb s několika hořícími poleny. Marta odešla s tím, že pán přijde hned. Zůstal jsem stát uprostřed místnosti a už jsem se chystal usednout. V tom jsem to uslyšel. Podivné chrochtání, vrčení, co já vím, jak to nazvat. Alice seděla ve vysokém křesle u krbu zády do místnosti. Ano, byla to ona. Ale já jsem to v té chvíli sotva tušil, protože jsem se bál ke křeslu přiblížit. Jak dlouho vás u ní nechal samotného? 5 minut, 10, já nevím. Neodvažoval jsem se pohnout, podívat se na hodinky. Ty zvuky byly tak odporné. A potom přišel Vezerol. Celý zářil. Drahý příteli, ani nevíte, jakou mám radost, že vás vidím. Ano, děkuji, pane doktore. Mám tu nějakou práci. Opravdu? No to je skvělé. Ten svět je tak malý. No, možná to zní fádně, ale vážně vás tady vidím nesmírně rád. Mám přinést večeři? Jistě, Marto, jistě. Všichni se už těšíme na vaši skvělou kuchyni. Tak posaďte se přece, příteli. Všiml jsem si toho obrazu tady. Ano, ano, ano. Jedna z mála vzpomínek na šťastný život ve Státech. Že byste se do mé ženy znovu zamiloval. Že? Kdyby vypadala jen z poloviny tak, jako na tomto obraze. Uznávám, že se mi vaše paní líbila jako každému, ale... Jen nezapírejte. Miloval jste ji, co? No, vzpomeňte si na ten parník. Parník? Ne, já už teď nežárlím, příteli. Ale když jsem vás tenkrát viděl, jak stojíte na přídi parníku a ona vkládá svou ruku do vašich dlaní. To bylo pouze... Klid, příteli, klid. Dnes už se o svou ženu nemusím bát. Mimochodem, zajímalo by mě, co vám o nás navyprávěli vesničané. Nechtěli o vás skoro vůbec mluvit. Jako by se vás báli. No, k tomu se ještě dostaneme. No, snažil jsem se to tady vylepšit. Mně a mé kdysi božské ženě to tady vyhovuje. A vaše žena přijde? Alice? Ach ano, ano, Alice. Příteli, připravte se na to, že ji nepoznáte. Něco jsem zaslechl. Tak přece se někdo ve vesnici odvážil mluvit, vydá. No, večeře už se nese, to si pochutnáme. Marta je naše požehnání. Postavte to na stůl, Marto, my už se obsloužíme. Má žena s námi pojí. Že, miláčku? Neodpovídá. No, ale jídlo má ráda, chudinka. Alice, drahá, vstaň. No tak, nevšiml jste si ji, že? Vidíte, a seděla celou dobu v tomhle křesle zády k nám. Pojď, Alice, pojď. Můj bože. Velice dbám na to, aby byla hezky oblečena. Ale, no. I když čistota nám dává fušku. Je trochu oteklá, že? Ano. Víte, když cítí jídlo, tak slintá. Tedy ona slintá pořád, i když nic necítí. No tak, lásko, pozdrav pana Lengleje. Vezměte její ruku do svých dlaní, příteli, a potěšte tu nešťastnou bytost teplem svého citu, který jste k ní kdysi choval. Dobře. Vidíte? Teď zamrkala. Všiml jste si?
Ano. No, to znamená, že vás poznala, já si to myslel. Nemá tu ručku studenou a lepkavou, co? No, musíte jí to odpustit. Nechápu to. Tušil jsem, že vás to vyvede z míry. Co je jí? Předčasná senilita. Jestli jste se s tím nikdy nesetkal, musí to pro vás být otřesné. Ano, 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 už bude papu, miláčku, papu, papu, no. A mluvte před ní bez zábran, ničemu nerozumím. Tak, posaď se tady ke stolu, drahá. No, víte, vždycky ji musím přistrčit. Jak se to stalo? Tedy stav se zhoršoval postupně. Radil jsem se s řadou odborníků, ale nedalo se nic dělat. I proto jsme se odstěhovali sem. Ale ve Státech jste měl pořád naději, že někdo objeví nějaký lék. Tady se o něm přece těžko dovíte. Příteli, neunesl jsem to doma. Všichni mě jen litovali. A do sanatoria jsem jí nechtěl dát. Ale pojďte jíst. Byla by škoda, kdyby to vystydlo. Ano. No, tak poslušte si. A mé ženě promiňte její chování u stolu. Časem si zvyknete. Jistě, jistě dostaneš ubrousek, miláčku. Musí jíst z dřevěné misky, jako to boží hovátko. To je strašné. Je to pořád takové? Ne, ne, ne. Dnes je to výjimečně zlé. Ale jsou i období, kdy vypadá trochu jako člověk. To víte, místní lidé nevědí, co si o tom mají myslet. Napadá je především peklo, ďábel, uhranutí a takové ty podobné nesmysly. A zbývá nějaká naděje na uzdravení? Rozhodně se to nedá vyléčit natrvalo. Ale příteli, vy vůbec nejíte. Já nejsem schopen jíst. Zkuste se napít burgundského. Ano, ano, to snad. Ano, ano, neměl jsem vás sem zvát. Ale přiznám se, že jsem si nedokázal odepřít to potěšení. Promluvit si se vzdělaným člověkem. Musí to pro vás být strašné. Smířil jsem se. Ole, ole, co pak to udělala ošklivá holčička? No, no, to uklidíme. Pomohu vám. Ne, není třeba, mám praxi. V téhle pustině to dokážu snášet líp. Může se tady stát cokoliv a všechno je přirozené. Tak zkuste sníst aspoň trošku. Ale kdo spravuje váš majetek ve Státech? Občas tam jezdím. Příští měsíc se tam zrovna chystám. V New Yorku nikdo neví, jak tu žijeme. Vědí jen, že jsme přesídlili do Evropy. Víte, příznaky choroby se objevily v Paříži. Krátce po tom, co jsme se potkali s vámi, milý pane Langley, a mou diagnozu potvrdili nejlepší specialisté starého světa. No, a tak jsme se vydali sem. Marto, přineste nákyp. Nevím, co bych si bez Marty počal. Ve vesnici o ní mluví jako o světici. Výstižné. Velmi výstižné. Když jsem pryč, pečuje o Alici jako o svou dceru. A ovšem mlčí. Jako o miminko se o ní stará, že? Z vašeho hlasu cítím něco tak strašně ironického, že se mi zvedá žaludek. Bože. A co mám podle vás dělat? Já nevím. Určitá ironie je jakousi obranou proti tomu, abych nezešílel. Aha, je jí zima. No, pojď ke krbu, drahá, pojď. Mohu vám nabídnout doutník a brandy? Zdá se, že tu nestrácíte kontakt se světem. Dávám si to posílat z Londýna. Dostávám také lékařské časopisy. Píšu tady knihu o svém oboru. Tahle země je pro mou práci jako stvořená. Zdržíte se v tomto kraji dlouho?
Myslím, že ne. Kdybyste zůstal, nabídl bych vám pohostinství ve svém domě, až budu pryč. Nemyslím si, že by to bylo vhodné. Ale prosím vás, za této situace. Klidně bych vám umožnil to potěšení víc samotný s mou ženou. Na co pořád narážíte, Vezerole? Mezi mnou a vaší ženou nikdy nic nebylo. Ale proč se rozčilujete? Vzpomínáte si na ten piknik? Jaký piknik, proboha? No, jak jste zmizel s mou ženou na několik hodin. Vůbec jste nebyli k nalezení. Vzpomínáte? Jak takhle můžete mluvit, když ta nešťastná žena sedí hned vedle vás? No, není na ní hezký pohled. Jeď, kočičko. Vy, darebáku, ona se vás bojí. Ne. No, co jste s ní provedl? Jak jste jí dostal do tohohle stavu? Já na to přijdu. Mohu vám prominout vaše rozrušení. Je přirozené vzhledem ke stavu, ve kterém jste našel to, o čem jste jistě snil. Jste zrůda. Pořád máte chuť zmocnit se mé ženy, líbat ji, objímat. Pořád jí chcete do postele. Vy zvíře! Raději odejděte, příteli. Protože jinak bych vám musel vysvětlit zásady slušného chování svou pěstí. Jděte! Utíkal jsem odtamtud jako šílený. Rychle jsem si zbalil a odjel. Musel jsem pryč. Váš případ mě zaujal, drahý pane. A myslím, pokud budete souhlasit, že se ho pokusím rozlousknout. Jestli myslíte, že existuje nějaký způsob, jak Alici pomoct, byl bych vám nesmírně zavázán. Co si mě napadlo? Jenom budeme muset v Paříži sehnat celkem dosti velkou řadu předmětů a různých zvířat. Z cirkusu si vypůjčím pár cvičených koček, opici, papouška a hlavně vhodné oblečení. Vy mě napínáte. Banter je členem klubu kouzelníků, což jsem vždycky považoval za výstřednost, ale nyní by se to mohlo hodit. A já? Není prospěšné, aby se profesionálům pletli do řemesla amatéři. Počkáte na mě. A já s Banterem odjedeme do Španělských hor. Tak co, Bantere? Myslíte, že dům, který jsme si pronajali, bude pro naše účely vyhovující? Jistě, pane, přímo skvělý. Nejbližší dům je vzdálen více než 100 jardů. Zvuky vylozované našimi zvířecími přáteli a hlavně gramofonem... Ano, ano, pomůže nám náš starý dobrý přítel Ludvík. No jen to spustte. A poslouží nám i zbytky mého klasického vzdělání a psychologie. Musíme naladit vesničany a získat víc popularity a autority než Vezerol. A všechny tyto zvuky budou z té vzdálenosti věrohodnější a kouzla budou působit lépe. Nechcete, aby vám bylo vidět na prsty? Nejde o mne, milorde. Jaký je ten váš pán? Jde z něj hrůza. Z té jeho kápě a z těch podivných zvuků, které vycházejí z jeho domu. Můj pán je mudrc a svatý člověk. Celé dny jenom studuje učené knihy, aby pak mohl konat dobro. Mluví podivnou řečí. Dcera je strašně zvědavá. Ani pan farář mu nerozumí. Zemi, ze které pochází, nemůže nikdo z vás znát. A jeho řeč je řečí svatých apoštolů. A co ti podivní tvorové, kteří žijí v jeho domě? To andělé se k němu v noci slétají a rozmlouvají s ním nebeskými hlasy. Bude bezpečnější se vůbec nepřibližovat. Ale tatínku, senior Banter mluvil o andělech. A kdo ví, jestli jsou to skutečně andělé nebo... ďáblové, kteří se za ně vydávají. Jak to vypadá, Bantere? Co říkají vesničané? Řekl bych, že z vás mají hrůzu, milorde.
Zvlášť efektně zapůsobilo to s tím chlapcem. To mě těší. Matka toho chlapce se po něm scháněla. Když nešel, dospěla k názoru, že by mohl být u vás. A proč si tedy pro něj nešla? Chtěla, ale pan farář ji zadržel. A pak se chlapec objevil. Byl docela milý a bál se mě jenom chvíli. Vykládal o vás úplné pohádky. Okouzlil jste ho, milorde. Nejdřív tam byly jen stíny, ale pak se otevřely dveře a on vyšel. A kolem něj byly duchové. Jeden měl křídla a mluvil neznámou řečí. Nějaký pidi mužík s černým obličejem a bílým vousem mu seděl na rameni a pořád něco šeptal. Víš, co všechno se ti mohlo stát? Nechte ho, ať mluví dál. Ano, pane faráři. Kolem hlavy měl svatozář. Ten pidi mužík? Ty mlč. Ten cizinec. Je to asi veliký kouzelník. A hrála nádherná hudba. Ještě krásnější než v neděli v kostele. Svatý Jakube Kompostelský, oroduj za nás. Co bylo dál? Lekl jsem se ho. A jak to vypadá vevnitř? Jako v nebi. Nerouhej se. Samé zlato a třpitivá zář a všech 9 duchů, bylo jich 9, se posadilo kolem krbu a pak jsem dostal spoustu ovoce. Muselo být z ráje, tak dobré a šťavnaté. A pak? Byla tam cítit síra? Ne, ale na stěně tam visí kříž a pod ním hoří věčné světlo a voní tam kadidlo jako v kostele. Třeba je ten muž opravdu dobrý. Vyprávě dál, chlapče. Ptal se mě, jestli umím otčenáš a jiné modlitby, tak jsem mu některé přeříkal. Ale nakonec jsem si nemohl vzpomenout a ten kouzelník mi pomohl. A potom jsem mu vyprávil o tom, jak nám chcípla ta černá koza a jak sestře utekl ženich, protože nemá tolik peněz jako dcera kupce. Ale Raule! A on řekl, abych vyřídil své sestře, že kde není láska, není pravé bohatství. A pak vstáhl ruku do prázdna a vytáhl odtamtud 5 zlatých mincí. Tady jsou. No jo, jsou praví. Raději je ale položíme k nohám obrazu Panny Marie a pokropíme je svěcenou vodou. Když do rána nezmizí, bude jedna mince věnována církvi a 4 můžete použít na světské účely. A já se zajdu podívat na toho kouzelníka. Víte, otče, tady u vás, v tomhle krásném koutku světa, se děje cosi velice krutého. A proto jsem tu. Ale proč to převlečení? Proč ta komedie s papouškem, opicí, kočkami a dalšími zvířaty? Potřebuji získat důvěru Vezerolovi služebné. A zdejší lid, promiňte, je nesmírně pověrčivý. Věřím, že i tímhle divadlem přesvědčím o své nadpřirozené moci, která by mohla pomoct její paní. Celá vesnice je z vás vyděšená. Prosím, pomozte mi, otče. Mé úmysly jsou čisté. Na důkaz toho přijměte tento malý dar pro vaši farnost. Myslím, že mohu říct svým ovečkám, že jste řádný křesťan a osvícený člověk. Že žádné duchy ani jiná nečistá stvoření tu nemáte. Že na stěně visí kříž a na stole leží Bible. Když jste přesvědčil i kněze, už by se to mohlo povést, milorde. Nalejte mi víno a řekněte mi, jestli jsme už nějak pokročili s tou služebnou, s Martou. Myslím, že ano. Všude trousím pověsti o vaší zázračné léčitelské síle. Podle mě přijde už dnes. Kéž by. Rád bych to měl z krku, než se Vezerol vrátí. Co to je? Podívám se, milorde. Miky, nech toho. No, Miky, milorde, váš opičák si hrál s kartáči na vlasy. Opičáci jsou hrozné potvory. Tak, Miky, nech toho. Pozor, milorde, někdo sem jde. Uhaste lampu a ukliďte to víno.
Je moudrý muž doma? Jeho tělo je doma. A jeho duch rozmlouvá s neviditelným. Promluvil jste s ním o tom? Ano, pověděl jsem mu o nemoci tvé paní. I o utrpení jejího muže. Myslíte, že ji může uzdravit? To zlé kouzlo je silné. Mohla bych teď k němu. Zeptám se. Zůstaň tu a ničeho se neboj. Ať uvidíš nebo uslyšíš cokoliv. Vždyť mám růženec. To je strašné. Pomoc! Pomoc! Co si přeješ, dobrá ženo? Má paní, má krásná, dobrá paní, je už léta v zajetí zlých kouzel. Vím. Ano? Můj pán ví všechno. No, kdybyste jí pomohl. Přinesla jsem vám jeden stříbrný peníz. Ovesnou placku a láhev vína. Víc nemám, ale snad vám i tak malý dárek udělá radost, seňore. Z té placky jsou holuby. A z vína? Co to je? Křišťálový stromek, ty hloupá. A vidíš, co udělal můj pán z tvého penízku? 6 zlatých dukátů. To tvá dobrá vůle, ženo, změnila tvé dary na veledary. Odešel? Ano. On mi nepomůže. Říkal, že si máš vzít tuhle krabičku a dávat své paní oplatky, které najdeš uvnitř. Po každém jídle jednu. Až je sní, přijď znovu. Udělám. A každé ráno i večer se musíš pomodlit 3x zdráva s Maria a 2x očenáš za uzdravení tvé paní. Rozumíš? Rozumím. 3x zdráva, 2x očenáš. Mám pro vás dobré zprávy, milorde. Vaše oplatky skvěle zabírají. Paní Alici se vrací inteligence a i tělo se postupně spravuje. A vlasy? Rostou jí, milorde. Zaplať pámbu. Je to vlastně náhoda, že se mi podařilo odhadnout, o jakou nemoc vůbec jde. Kdy se vrátí Vezerol? Za 3 týdny. Zařiďte, abychom tu měli muly a aby jachta byla připravena k vyplutí. Ano, milorde. A zlikvidujte náš zvěřinec. Ano, milorde. A co s Martou? Nechtěl bych, aby jí ten šílenec něco provedl. Pokusím se jí přemluvit, aby jela s námi, milorde. Zkuste to. Docela se těším, až si zase vezmu normální oblek a zajdu do svého klubu, Bantere. Já to prostě nemůžu udělat. Paní nesmí na krok z domu, mohlo by se jí něco stát. Můj pán se na tebe zlobí. Já mám zakázáno. Můj pán říká, že chceš smrt své paní. Tak já ji přivedu. Slibuješ? Slibuju. Dej své paní tohle, ať si to přečte. A pak uschová do tohoto škapulíře, který bude nosit na krku. Verba movent, exempla trahunt. Finis coronat opus. Valete et plaudite. Ano, seňore. Doufám, že to vyjde, Bantere. Promiňte, milorde, ale na tomhle čísle není nic složitého. Jednoduše, tady tudy vstoupíte s paní Alicí do skříně.
Zavřete za sebou a z druhé strany vylezete do vedlejšího pokoje. Pak stisknete knoflík spínače a skříň exploduje. Krásný efekt. Ovšem, pokud skříň neexploduje o něco dřív. Vaše lordstvo nedůvěřuje mým pyrotechnickým schopnostem. No, pozor už jdou. Tak, teď už mi zbývá jen vám věřit, ale varuji vás. Jestli to vybuchne s námi, už nikdy vám nedovolím účastnit se kouzelnických seancí. Přivedla jsem svou paní. Můj pán chce s tvou paní mluvit o samotě. Chce jí prozradit tajemství zlého kouzla, které jí ovládalo. Pojďte, madam. Ano. A ty, milá ženo, máš vstoupit do tohoto kruhu na zemi. Jenom v něm můžeš být bezpečná před hrůzou běsů, kteří sem vstoupí. Můj bože. Už přichází. Paní. Má paní. Kde je má paní? Co se stalo s tou skříní, do které vstoupila? Tvá paní je v bezpečí. Teď už se o ní nemusíš bát, je vyléčena. Ale kde je má paní? Když ji budeš chtít vidět, můžeš ji za několik málo dní následovat. Pojďte, pane Langley, na palubu. Jeho lordstvo vás očekává. A co ona? Myslím, že z tohoto setkání s Alicí už šok nedostanete. A jak jí? Je vystrašená, chová se trochu jako dítě, ale její stav se den ode dne lepší. Pan prý právě přivádí. Paní Vezerlová. No promluvte na ní. Snad vás pozná. Dobrý večer, Alice. To je... Dobrý večer, pane Langley. To jsem ráda, že vás vidím. Vaše lordstvo, je tu nějaký muž, který mermomocí vyžaduje rozmluvu s vámi. Ale Bantere, víte přece, že ve svém klubu nechci být nikdy rušen. Kdo je to? Tvrdí, že je novinář a chce psát o vašem pyrenejském příběhu. To je zvláštní. Pokud vím, tak nikdo nepovolaný o něm neví. Leda, že byste vy... S někým jsem o tom nemluvil. Pak ovšem... No, přiveďte ho. Prosím, milorde. Vaše lordstvo, pan redaktor Harold Keaton. Posaďte se, pane redaktore, a řekněte mi, co vás ke mně přivádí. Dobrý den, vaše lordstvo. Děkuji, že jste mne přijal. Jsem velkým obdivovatelem vašich dobrodružství. A to poslední mne velice zaujalo. Odkud jste se o té věci dověděl, pane redaktore? Všude se o tom mluví. Jak jste pomohl té nešťastné ženě. Opravdu? Jistě. Jak jste přišel na to, co Alici Vezerlové je? Pokud máte nějaké povědomí o medicíně, pane redaktore. Tak zběžné. Kdyby šlo o normální nemoc, proč by se jednou ročně výrazně zlepšovala a potom zase postupně zhoršovala? No, je to podivné. Není to podivné. Když dospějete k názoru, že Vezerol je jednak jistě skvělý lékař a jednak zrůda. Znáte ho tak dobře, abyste ho odsuzoval? Pokouším se ho poznat. Víte, překvapila mě skutečnost, že se Vezerol rozhodl svou ženu zcela izolovat od civilizace. No řekněte, vy byste přece něco takového nikdy neudělal, že? Kdybych měl o ní strach? On o ní měl strach a taky na ní žárlil. Začínáte ho zřejmě chápat. Měl strach, aby mu jeho dílo nevzal Langley nebo nějaký jiný nezodpovědný mladík. Ale vy si neděláte poznámky.
Redaktoři si obvykle dělají poznámky. Mám skvělou paměť. Ano. Vezerol prý má také skvělou paměť. No. Na místě jsem pochopil, že paní Alice se narodila s vrozenou vadou štítné žlázy. O štítné žláze jste snad slyšel, že? Ano. Je hnací silou všeho v těle a udržuje i mozkové pochody. Při poruše žlázy se z lidí mohou stát i kretenští imbecilové. Ale když dostanou tyreoidin, stanou se z nich veselí, krásní, inteligentní lidé. Myslíte, že Vezerol přestal aplikovat tyreoidin, protože na ní žárlil? Jí zatemňovala mysl vrozená nemoc tělesná. Jemu nemoc duševní. On ji přece vytáhl z bídy a zoufalství. Byla tedy jeho a kdykoliv ji mohl vrhnout zpět. Myslíte, pane redaktore, že to bylo takhle? Určitě. On má plné právo vládnout nad jejím životem. Vy jste se v úvahách hodně přiblížil Vezerolovi, pane redaktore. Moc jste se do toho vžil? Myslíte? Normální člověk takhle neuvažuje. Když se jeho životní partner rozhodne odejít, může být nešťastný, smutný, ale nesmí se dopouštět zločinu. Nesmí z toho druhého udělat bezmocného tvora. Vzít mu právo na vlastní rozhodování, uzavřít ho do klece jeho nemohoucnosti. Ona ho dráždila. Cítil, že ho lituje, že by od něj chtěla odejít a že zůstává jen z jakési vděčnosti. Nedalo se to vydržet, co? Věděl jsem, že jednou odejde. Že když ji nepřinutím, tak mě opustí. Neměl jste právo ji ubližovat, Vezerole. Ona neměla právo ubližovat mě. A tak jste se díval na její povadající kůži. V chromáčcích jste sbíral její padající vlasy. Smál jste se prázdnému pohledu jejich slepnoucích očí. Bavil se jejími zvířecími skřeky. Je to tak, Vezerole? Ano. Nikdy jsem ji ale nedokázal zničit úplně. Po čase jsem ji vždycky potřeboval vidět takovou, jako byla dřív. Tak krásnou. Pak ale vždycky chtěla odejít. Nevím, proč jste za mnou přišel. U mě pochopení nenajdete. Ani pomoc. Já vám ji hluboce pohrdám. Řekněte mi alespoň, kde ji najdu. Po boku pana Langleyho. Ale nedoporučuji vám ji navštěvovat. Ostatně, měl byste co nejrychleji opustit Anglii. A vrátit se do svého dobrovolného vyhnanství v Pyrenejích. Ale já musím... Podám na vás trestní oznámení, když neopustíte dobrovolně společnost civilizovaných lidí a přísahám vám, že vám zařídím doživotní pobyt za mřížemi. Ona se vrátí. Ona se vrátí. Musí se mi vrátit. Přece jsem ji zachránil. Přece mi musí být vděčná. Musí. Bože. Nevrátí se. Nikdy. Nikdy. Kuchyně je přes jejich nevalnou kvalitu velký. Děkuji vám. A posaďte se. Tedy, jestli to panu profesorovi nebude vadit. Ta věc je velmi, velmi delikátní. Blantere, prosím vás. Jděte si něco sníst do jídelního vozu. Jistě, milorde, děkuji. Ovšem, bude-li co? Nože? Doufám, že se neurazil. Někdy musíme být v zájmu dobré věci i nezdvořilí. Takže? Krátce potom, co jsem přijel do té malé vesničky, ubytoval jsem se v pokoji nad místní hospodou. Nevím, co byste chtěl poznat, seňore. Všechno, co je zajímavé, netypické. Tamhle ten dům, seňore. Ten nahoře? A co je na tom domě tak zajímavého? Bydlí tam americký doktor.
S ženou, kterou posedl zlý duch. Zlý duch? A jak se to projevuje? Kdo se ptal, v pátek byl v sobotu na prkně. Dáte si večeři, seňore? Ano, už mám hlad. Mám skvělé víno, seňore. Bude vám chutnat. Už se na něj těším. To je má dcera, seňore. Bude vás obsluhovat. Dobrý den, pane. Těší mě. Prosím, pane, vezměte si sám, podle libosti. To bude Marta. Půjdu jí otevřít. Marta slouží u toho Američana. Jen pojď dál, Marto. Buďte zdraví. Balíček máš připravený. Odpoledne ho přinesli z města. Díky, hned poběžím. Jen si sedněte a dejte si trochu vína. Venku je hrozně. No, neodmítnu. Tak jak je u vás? Pan doktor je zdrav? Je v pořádku. A jeho žena? Jako vždycky touhle dobou. Dušičky se blíží. To je neštěstí pro chudáka pána. Ale on je tak božsky trpělivý. Zlatý člověk. Je to hodný člověk a dobrý doktor. Ale na takové zlo medicína nestačí. Vy tam nemáte strach, Marto? Na mě zlo nemůže. Nejsem hezká, nejsem chytrá, jsem chudá a nikdo mi nemá co závidět. A taky mám svatý ostatek. Tak vy sloužíte v tom domě? Senor není zdejší, co? Ale je to náš host. Je to vědec, jako ten váš Američan. Jak se jmenuje váš pán? Proč to chcete vědět? No prostě to chce vědět, Marto. Potká tady v horách Američana, tak se o něj zajímá, ne? Jmenuje se Vezerol. V šičkách. Nechoďte tam, senore. Bylo mi jasné, že Alice znovu trpí svou původní poruchou. Opravdu jí současná věda nebyla schopná poskytnout žádnou pomoc? Nebo odešli s Vezerolem daleko od civilizace, aby jim věda prostě pomoc poskytnout nemohla? Tuhle otázku jsem si kladl snad tisíckrát. Marta mi brzy donesla pozvání. Doktor mi psal něco, jako že ho bude těšit, když ho navštívím v jeho smutném exilu. Ale Alici, že sotva poznám, nebo tě postihlo neštěstí. Měl jsem přijít kolem 7:30 večer. Zval vás na večeři? Mm-hmm. Abyste měl přijídle čas se v jeho domě pořádně rozkoukat. A prohlédnout si Alici. Domníváte se, že Vezerolo vyšlo o to, abyste viděl Alici ve stavu, v jakém se nacházela? No ano. No musel počítat s tím, že se jako etnograf, zabývající se místním obyvatelstvem, jednou v té vesničce objevím. On na vás vlastně čekal. Vypadá to tak. A bylo to pro mě obzvlášť těžké především proto, že jsem ji před časem miloval. Ano, dokážu přiznat, že jsem ji miloval a že můj vztah k ní neochladl ani po tak dlouhé době. Myslím, že mě váš případ začíná zajímat profesionálně. A Marta mě uvedla do nepříliš osvětlené jídelny. Chabé světlo tu vrhal jen krb s několika hořícími poleny. Marta odešla s tím, že pán přijde hned. Zůstal jsem stát uprostřed místnosti a už jsem se chystal usednout. V tom jsem to uslyšel. Podivné chrochtání, vrčení, co já vím, jak to nazvat. Alice seděla ve vysokém křesle u krbu zády do místnosti. Ano, byla to ona. Ale já jsem to v té chvíli sotva tušil, protože jsem se bál ke křeslu přiblížit. Jak dlouho vás u ní nechal samotného? 5 minut, 10, já nevím. Neodvažoval jsem se pohnout, podívat se na hodinky. Ty zvuky byly tak odporné. A potom přišel Vezerol. Celý zářil. Drahý příteli, ani nevíte, jakou mám radost, že vás vidím. Ano, děkuji, pane doktore. Mám tu nějakou práci. Opravdu? No to je skvělé. Ten svět je tak malý. No, možná to zní fádně, ale vážně vás tady vidím nesmírně rád. Mám přinést večeři? Jistě, Marto, jistě. Všichni se už těšíme na vaši skvělou kuchyni. Tak posaďte se přece, příteli. Všiml jsem si toho obrazu tady. Ano. Jedna z mála vzpomínek na šťastný život ve státech. Že byste se do mé ženy znovu zamiloval? Že? Kdyby vypadala jen...
Vy, darebáku, ona se vás bojí. Ne, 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 ne. No co jste s ní provedl? Jak jste jí dostal do tohohle stavu? Já na to přijdu. Mohu vám prominout vaše rozrušení. Je přirozené vzhledem ke stavu, ve kterém jste našel to, o čem jste jistě snil. Jste zrůda. Pořád máte chuť zmocnit se mé ženy, líbat ji, objímat. Pořád jí chcete do postele. Vy zvíře! Raději odejděte, příteli. Protože jinak bych vám musel vysvětlit zásady slušného chování svou pěstí. Jděte! Utíkal jsem odtamtud jako šílený. Rychle jsem si zbalil a odjel. Musel jsem pryč. Váš případ mě zaujal, drahý pane. A myslím, pokud budete souhlasit, že se ho pokusím rozlousknout. Jestli myslíte, že existuje nějaký způsob, jak Alici pomoct, byl bych vám nesmírně zavázán. Co si mě napadlo? Jenom budeme muset v Paříži sehnat celkem dosti velkou řadu předmětů a různých zvířat. Z cirkusu si vypůjčím pár cvičených koček, opici, papouška a hlavně vhodné oblečení. Vy mě napínáte. Banter je členem klubu kouzelníků, což jsem vždycky považoval za výstřednost, ale nyní by se to mohlo hodit. A já? Není prospěšné, aby se profesionálům pletli do řemesla amatéři. Počkáte na mě. A já s Banterem odjedeme do Španělských hor. Tak co, Bantere, myslíte, že dům, který jsme si pronajali, bude pro naše účely vyhovující? Jistě, pane, přímo skvělý. Nejbližší dům je vzdálen více než 100 jardů. Zvuky vylozované našimi zvířecími přáteli a hlavně gramofonem... No, ano, ano, pomůže nám náš starý dobrý přítel Ludvík. No jen to spusťte. A poslouží nám i zbytky mého klasického vzdělání a psychologie. Musíme naladit vesničany a získat víc popularity a autority než Vezerol. A všechny tyto zvuky budou z té vzdálenosti věrohodnější a kouzla budou působit lépe. Nechcete, aby vám bylo vidět na prsty? Nejde o mne, milorde. Jaký je ten váš pán? Novinář a chce psát o vašem pyrenejském příběhu. To je zvláštní. Pokud vím, tak nikdo nepovolaný o něm neví. Leda, že byste vy... S někým jsem o tom nemluvil. Pak ovšem... No... Přiveďte ho. Prosím, milorde. Vaše lordstvo, pan redaktor Harold Keaton. Posaďte se, pane redaktore, a řekněte mi, co vás ke mně přivádí. Dobrý den, vaše lordstvo. Děkuji, že jste mne přijal. Jsem velkým obdivovatelem vašich dobrodružství. A to poslední mne velice zaujalo. Odkud jste se o té věci dověděl, pane redaktore? Všude se o tom mluví. Jak jste pomohl té nešťastné ženě. Opravdu? Jistě. Jak jste přišel na to, co Alici Vezerolové je? Pokud máte nějaké povědomí o medicíně, pane redaktore. Tak zběžné. Kdyby šlo o normální nemoc, proč by se jednou ročně výrazně zlepšovala a potom zase postupně zhoršovala? No, je to podivné. Není to podivné. Když dospějete k názoru, že Vezerol je jednak jistě skvělý lékař... A jednak zrůda. Znáte ho tak dobře, abyste ho odsuzoval? Pokouším se ho poznat. Víte, překvapila mě skutečnost, že se Vezerol rozhodl svou ženu zcela izolovat od civilizace. No řekněte, vy byste přece něco takového nikdy neudělal, že? Kdybych měl o ní strach? On o ní měl strach. A taky na ní žárlil. Začínáte ho zřejmě chápat. Měl strach, aby mu jeho dílo... Nevzal Langley nebo nějaký jiný nezodpovědný mladík. Ale
Vy si neděláte poznámky. Redaktoři si obvykle dělají poznámky. Mám skvělou paměť. Ano. Vezerol prý má také skvělou paměť. No. Na místě jsem pochopil, že paní Alice se narodila s vrozenou vadou štítné žlázy. O štítné žláze jste snad slyšel, že? Ano. Je hnací silou všeho v těle a udržuje i mozkové pochody. Při poruše žlázy se z lidí mohou stát i kretenští imbecilové. Ale když dostanou tyreoidin, stanou se z nich veselí, krásní, inteligentní lidé. Myslíte, že Vezerol přestal aplikovat tyreoidin, protože na ní žárlil? Jí zatemňovala mysl vrozená nemoc tělesná. Jemu nemoc duševní. On ji přece vytáhl z bídy a zoufalství. Paní. Má paní. Kde je má paní? Co se stalo s tou skříní, do které vstoupila? Tvá paní je v bezpečí. Teď už se o ní nemusíš bát, je vyléčena. Ale kde je má paní? Když ji budeš chtít vidět, můžeš ji za několik málo dní následovat. Pojďte, pane Langley, na palubu. Jeho lordstvo vás očekává. A co ona? Myslím, že z tohoto setkání s Alicí už šok nedostanete. A jak její? Je vystrašená, chová se trochu jako dítě, ale její stav se den ode dne lepší. Pan prý právě přivádí. Paní Vezerlová. No promluvte na ní. Snad vás pozná. Dobrý večer, Alice. To je... Dobrý večer, pane Langley. To jsem ráda, že vás vidím. Vaše lordstvo, je tu nějaký muž, který mermomocí vyžaduje rozmluvu s vámi. Ale Bantere, víte přece, že ve svém klubu nechci být nikdy rušen. Kdo je to? Tvrdí, že je novinář a chce psát o vašem pyrenejském příběhu. To je zvláštní. Pokud vím, tak nikdo nepovolaný o něm neví. Leda, že byste vy... S někým jsem o tom nemluvil. Pak ovšem... No... Přiveďte ho. Prosím, milorde. Vaše lordstvo, pan redaktor Harold Keaton. Posaďte se, pane redaktore, a řekněte mi, co vás ke mně přivádí. Dobrý den, vaše lordstvo. Děkuji, že jste mne přijal. Jsem velkým obdivovatelem vašich dobrodružství. A to poslední mne velice zaujalo. Odkud jste se o té věci dověděl, pane redaktore? Všude se o tom mluví. Jak jste pomohl té nešťastné ženě. Opravdu? Jistě. Jak jste přišel na to, co Alice Vezerolové je? Pokud máte nějaké povědomí o medicíně, pane redaktore. Tak zběžné. Kdyby šlo o normální nemoc, proč by se jednou ročně výrazně zlepšovala a potom zase postupně zhoršovala? No, je to podivné. Není to podivné. Když dospějete k názoru, že Vezerol je jednak jistě skvělý lékař, a jednak zrůda. Znáte ho tak dobře, abyste ho odsuzoval? Pokouším se ho poznat. Víte, už nikdy vám nedovolím účastnit se kouzelnických seancí. Přivedla jsem svou paní. Můj pán chce s tvou paní mluvit o samotě. Chce jí prozradit tajemství zlého kouzla, které jí ovládalo. Pojďte, madam. Ano. A ty, milá ženo, máš vstoupit do tohoto kruhu na zemi. Jenom v něm můžeš být bezpečná před hrůzou běsů, kteří sem vstoupí. Můj bože. Už přichází. Paní,
Má paní? Kde je má paní? Co se stalo s tou skříní, do které vstoupila? Tvá paní je v bezpečí. Teď už se o ní nemusíš bát, je vyléčena. Ale kde je má paní? Když ji budeš chtít vidět, můžeš ji za několik málo dní následovat. Pojďte, pane Langley, na palubu. Jeho lordstvo vás očekává. A co ona? Myslím, že z tohoto setkání s Alicí už šok nedostanete. A jak její? Je vystrašená, chová se trochu jako dítě, ale její stav se den ode dne lepší. Pan prý právě přivádí. Paní Vezerlová. No promluvte na ní. Snad vás pozná. Dobrý večer, Alice. To je... Dobrý večer, pane Langley. To jsem ráda, že vás vidím. Vaše lordstvo, je tu nějaký muž, který mermomocí vyžaduje rozmluvu s vámi. Ale Bantere, víte přece, že ve svém klubu nechci být nikdy rušen. Kdo je to? Tvrdí, že je novinář a chce psát o vašem pyrenejském příběhu. To je zvláštní. Pokud vím, tak nikdo nepovolaný o něm neví. Leda, že byste vy... S někým jsem o tom nemluvil. Pak ovšem... No... Přiveďte ho. Prosím, milorde. Vaše lordstvo, pan redaktor Harold Keaton. Posaďte se, pane redaktore, a řekněte mi, co vás ke mně přivádí. Dobrý den, vaše lordstvo. Paní. Má paní. Kde je má paní? Co se stalo s tou skříní, do které vstoupila? Tvá paní je v bezpečí. Teď už se o ní nemusíš bát, je vyléčena. Ale kde je má paní? Když ji budeš chtít vidět, můžeš ji za několik málo dní následovat. Pojďte, pane Langley, na palubu. Jeho lordstvo vás očekává. A co ona? Myslím, že z tohoto setkání s Alicí už šok nedostanete. A jak její? Je vystrašená, chová se trochu jako dítě, ale její stav se den ode dne lepší. Pan prý právě přivádí. Paní Vezerlová. No promluvte na ní. Snad vás pozná. Dobrý večer, Alice. To je... Dobrý večer, pane Langley. To jsem ráda, že vás vidím. Vaše lordstvo, je tu nějaký muž, který mermomocí vyžaduje rozmluvu s vámi. Ale Bantere, víte přece, že ve svém klubu nechci být nikdy rušen. Kdo je to? Tvrdí, že je novinář a chce psát o vašem pyrenejském příběhu. To je zvláštní. Pokud vím, tak nikdo nepovolaný o něm neví. Leda, že byste vy... S někým jsem o tom nemluvil. Pak ovšem... No... Přiveďte ho. Prosím, milorde. Vaše lordstvo, pan redaktor Harold Keaton. Posaďte se, pane redaktore, a řekněte mi, co vás ke mně přivádí. Dobrý den, vaše lordstvo. Děkuji, že jste mne přijal. Jsem velkým obdivovatelem vašich dobrodružství. A to poslední mne velice zaujalo. Odkud jste se o té věci dověděl, pane redaktore? Všude se o tom mluví. Jak jste pomohl té nešťastné ženě. Opravdu? Jistě. Jak jste přišel na to, co Alici Vezerlové je? Pokud máte nějaké povědomí o medicíně, pane redaktore. Tak zběžné. Kdyby šlo o normální nemoc, proč by se jednou ročně výrazně zlepšovala a potom zase postupně zhoršovala? No, je to podivné. Není to podivné. Když dospějete k názoru, že Vezerol je jednak jistě skvělý lékař... A jednak zrůda. Znáte ho tak dobře, abyste ho odsuzoval.
Ale, co pak to udělala ošklivá holčička? No, no, to uklidíme. Pomohu vám. Ne, není třeba, mám praxi. V téhle pustině to dokážu snášet líp. Může se tady stát cokoliv a všechno je přirozené. Tak zkuste sníst aspoň trošku. Ale kdo spravuje váš majetek ve státech? Občas tam jezdím. Příští měsíc se tam zrovna chystám. V New Yorku nikdo neví, jak tu žijeme. Vědí jen, že jsme přesídlili do Evropy. Víte, příznaky choroby se objevily v Paříži. Krátce po tom, co jsme se potkali s vámi, milý pane Langley, a mou diagnozu potvrdili nejlepší specialisté starého světa. No, a tak jsme se vydali sem. Marto, přineste nákyp. Nevím, co bych si bez Marty počal. Ve vesnici o ní mluví jako o světici. Výstižné. Velmi výstižné. Když jsem pryč, pečuje o Alici jako o svou dceru. A ovšem mlčí. Jako o miminko se o ní stará, že? Z vašeho hlasu cítím něco tak strašně ironického, že se mi zvedá žaludek. Bože. A co mám podle vás dělat? Já nevím. Určitá ironie je jakousi obranou proti tomu, abych nezešílel. Aha, je jí zima. No, pojď ke krbu, drahá, pojď. Mohu vám nabídnout doutník a brandy? Zdá se, že tu nestrácíte kontakt se světem. Dávám si to posílat z Londýna. Dostávám také lékařské časopisy. Píšu tady knihu o svém oboru. Tahle země je pro mou práci jako stvořená. Zdržíte se v tomto kraji dlouho? Myslím, že ne. Kdybyste zůstal, nabídl bych vám pohostinství ve svém domě, až budu pryč. Myslím si, že by to bylo vhodné. Ale prosím vás, za této situace. Klidně bych vám umožnil to potěšení víc samotný s mou ženou. Na co pořád narážíte, Vezerole? Mezi mnou a vaší ženou nikdy nic nebylo. Ale, proč se rozčilujete? Vzpomínáte si na ten piknik? Jaký piknik, proboha? No, jak jste zmizel s mou ženou na několik hodin. Vůbec jste nebyli k nalezení. Vzpomínáte? Jak takhle můžete mluvit? Co? No, musíte jí to odpustit. Nechápu to. Tušil jsem, že vás to vyvede z míry. Co je jí? Předčasná senilita. Jestli jste se s tím nikdy nesetkal, musí to pro vás být otřesné. Ano, už bude papu, miláčku, no. Omluvte před ní bez zábran, ničemu nerozumím. Tak, posaď se tady ke stolu, drahá. No, víte, vždycky ji musím přistrčit. Jak se to stalo? Tedy stav se zhoršoval postupně. Radil jsem se s řadou odborníků, ale nedalo se nic dělat. I proto jsme se odstěhovali sem. Ale ve státech jste měl pořád naději, že někdo objeví nějaký lék. Tady se o něm přece těžko dovíte. Příteli, neunesl jsem to doma. Všichni mě jen litovali. A do sanatoria jsem jí nechtěl dát. Ale pojďte jíst. Byla by škoda, kdyby to vystydlo. Ano. No, tak poslušte si. A mé ženě, promiňte její chování u stolu. Časem si zvyknete. Jistě dostaneš ubrousek, miláčku. Musí jíst z dřevěné misky, jako to boží hovátko. To je strašné. Je to pořád takové? Ne, dnes je to výjimečně zlé. Ale jsou i období, kdy vypadá trochu jako člověk, to víte. Místní lidé nevědí, co si o tom mají myslet. Napadá je především peklo, ďábel, uhranutí a takové ty podobné nesmysly. A zbývá nějaká naděje na uzdravení? Rozhodně se to nedá vyléčit natrvalo.
Ale příteli, vy vůbec nejíte. Já nejsem schopen jíst. Zkuste se napít burgundského. Ano, to snad. Ano, neměl jsem vás sem zvát. Ale přiznám se, že jsem si nedokázal odepřít to potěšení. Promluvit si se vzdělaným člověkem. Musí to pro vás být strašné. Smířil jsem se. Ale, co pak to udělala ošklivá holčička? No, to uklidíme. Pomohu vám. Ne, není třeba, mám praxi. V téhle pustině to dokážu snášet líp. Může se tady stát cokoliv a všechno je přirozené. Tak zkuste sníst aspoň trošku. Ale kdo spravuje váš majetek ve státech? Občas tam jezdím. Příští měsíc se tam zrovna chystám. Nerozumí. Zemi, ze které pochází, nemůže nikdo z vás znát. A jeho řeč je řečí svatých apoštolů. A co ti podivní tvorové, kteří žijí v jeho domě? To andělé se k němu v noci slétají a rozmlouvají s ním nebeskými hlasy. Bude bezpečnější se vůbec nepřibližovat. Ale tatínku, senior Banter mluvil o andělech. A kdo ví, jestli jsou to skutečně andělé nebo ďáblové, kteří se za ně vydávají. Jak to vypadá, Bantere? Co říkají vesničané? Řekl bych, že z vás mají hrůzu, milorde. Zvlášť efektně zapůsobilo to s tím chlapcem. To mě těší. Matka toho chlapce se po něm scháněla. Když nešel, dospěla k názoru, že by mohl být u vás. A proč si tedy pro něj nešla? Chtěla, ale pan farář ji zadržel. A pak se chlapec objevil. Byl docela milý a bál se mě jenom chvíli. Vykládal o vás úplné pohádky. Okouzlil jste ho, milorde. Nejdřív tam byly jen stíny, ale pak se otevřely dveře a on vyšel. A kolem něj byly duchové. Jeden měl křídla a mluvil neznámou řečí. Nějaký pidi mužík s černým obličejem a bílým vousem mu seděl na rameni a pořád něco šeptal. Víš, co všechno se ti mohlo stát? Nechte ho, ať mluví dál. Ano, pane faráři. Kolem hlavy měl svatozář. Ten pidi mužík? Ty mlč. Ten cizinec. Je to asi veliký kouzelník. A hrála nádherná hudba. Ještě krásnější než v neděli v kostele. Svatý Jakube Kompostelský, oroduj za nás. Co bylo dál? Lekl jsem se ho. A jak to vypadá vevnitř? Jako v nebi. Nerouhej se. Samé zlato a třpitivá zář a všech 9 duchů, bylo jich 9, se posadilo kolem krbu a pak jsem dostal spoustu ovoce. Muselo být z ráje, tak dobré a šťavnaté. A pak? Byla tam cítit síra? Ne, ale na stěně tam visí kříž a pod ním hoří věčné světlo a voní tam kadidlo jako v kostele. Třeba je ten muž opravdu dobrý. Vyprávěj dál, chlapče. Ptal se mě, jestli umím otčenáš a jiné modlitby, tak jsem mu některé přeříkal. Ale na... Víte, když cítí jídlo, tak slintá. Tedy ona slintá pořád, i když nic necítí. No tak, lásko, pozdrav pana Langleye. Vezměte její ruku do svých dlaní, příteli, a potěšte tu nešťastnou bytost teplem svého citu, který jste k ní kdysi choval. Dobře. Vidíte? Teď zamrkala. Všiml jste si? Ano. No, to znamená, že vás poznala, já si to myslel. Nemá tu ručku studenou a lepkavou, co? No, musíte jí to odpustit. Nechápu to. Tušil jsem, že vás to vyvede z míry.
co je jí? Předčasná senilita. Jestli jste se s tím nikdy nesetkal, musí to pro vás být otřesné. Ano, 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 už bude papu, miláčku, papu, papu, no. A mluvte před ní bez zábran, ničemu nerozumím. Tak, posaď se tady ke stolu, drahá. No, víte, vždycky ji musím přistrčit. Jak se to stalo? Tedy stav se zhoršoval postupně. Radil jsem se s řadou odborníků, ale nedalo se nic dělat. I proto jsme se odstěhovali sem. Ale ve Státech jste měl pořád naději, že někdo objeví nějaký lék. Tady se o něm přece těžko dovíte. Příteli, neunesl jsem to doma. Všichni mě jen litovali. A do sanatoria jsem jí nechtěl dát. Ale pojďte jíst. Byla by škoda, kdyby to vystydlo. Ano. No, tak poslušte si. A mé ženě promiňte její chování u stolu. Časem si zvyknete. Jistě dostaneš ubrousek, miláčku. Musí jíst z dřevěné misky, jako to boží hovátko. To je strašné. Je to pořád takové? Ne, ne, ne. Dnes je to výjimečně zlé. Ale jsou i období, kdy vypadá trochu jako člověk. To víte, místní lidé nevědí, co si o tom mají myslet. Napadá je především peklo, ďábel, uhranutí a takové ty podobné nesmysly. A zbývá nějaká naděje na uzdravení? Rozhodně se to nedá vyléčit natrvalo. Ale příteli, vy vůbec nejíte. Já nejsem schopen jíst. Zkuste se napít burgundského. Ano, ano, to snad. Ano, ano, neměl jsem vás...